Ludvíku, kde se tady bereš? Těbuch, to jsou překvapení, že tě tady vidím. Či některé z nich je tvoje? Depak to já zásadně nedělám. Jdu právě na zkoušku muziky, ale to už tebe nebaví, co? No proč? Mám ještě 3/4 hodiny čas. No tak pojď ho s náma ubít, pojď. Tož to je můj starý kamarád. Jezdívali jsme spolu v Jízdě králu vedle sebe. Báječný klarinetista. Tuhle muziku jsme spolu zakládali. Nechcete si zahrát? Ne, děkuju, už jsem to 10 roků nedržel ruce. Tož to víte sami zhon, v Praze samé běhání, však to znáte, že? No. Ale neodchoď, jsi náš čestný host, to se aspoň posaď na chvíli. Tož, chlapci, já dolina, já Danaj. Svým nepřátelům republika zbraň do rukou nesvěří. Vy patříte do vězení. Ale máte to štěstí, že jste se dostali sem. Tady budete tak dlouho, kolik my uznáme za hodný. Zábor náš, radost je zpáň, hlavou věčně bude vlát. A naše zem tak svobodná je. Dělem, dneska rád. Pocenuji, radostně žít, socialismus třeba zraní ubránit. Pocenuji, radostně žít, socialismus třeba zraní ubránit. Dobré je, že už není pána. Tu jsme si sami v muzice složili. Dobré je, jsem definitivně zbaven starostí o svou budoucnost. 2,5 roku téhle vojny, rok vojenského kriminálu, 3 roky v dolech, 6 let. Dobré.